tady několik otázek. Ale nejám si. Dobře poslouchej, protože já jsem ti ty otázky trochu změnil. Tak, na strach uši. Tématem našeho kázání jsou otazníky života. Dnes je to Bible. Ale někteří lidé, a mezi nimi také křesťané, mají ohledně Bible nějaké otazníky. Například, jak může být Bible důvěryhodná, když Bibli napsali lidé? Tak drtivá většina křesťanů věří v to, že celá Bible byla Bohem inspirovaná, ale když o tomhle budeme mluvit s nějakým skeptikem, tak boží inspirace Bible ho úplně nepřesvědčí. Ale když se řekne, Bibli sepsali lidé a proto se jí nedá věřit, tak je to typická zkratka, dokonce se tady s tím tvrzením ohání i autor bestselleru Šifra mistra Leonarda. Ale když se řekne, Bibli nelze věřit, protože jí sepsali lidé, tak tady z toho tvrzení jakoby automaticky vyplývalo, že všechno, co udělá člověk, je chyba, že každý myšlenkový pochod nebo každý myšlenkový výstup člověka je chybný. To automaticky znamená, když se to takhle řekne. A když tohle řeknete skeptikovi, tak on začne brzdit a říká, no já jsem nemyslel, že úplně všechno, co pochází nebo co vymyslí, napíše člověk, tak je chyba. Člověk rozhodně nechybuje vždycky. Já jsem tím myslel, že člověk chybuje často. Aha, takže ne vždycky, jenom často. A tudíž můžeme připustit, že Bible možná je jedna z těch mála knih, který se skutečně dá věřit. Protože se nedá s jistotou vyloučit, že Bible mezi tady ty knihy nepatří. Zkuste si schválně dneska večer, až se vrátíte z tohohle shromáždění, projít svoji knihovnu a bejt k sobě poctivý, jestli tam nenajdete knihy, o nichž byste řekli, i když třeba v Boha nevěříte, že jejich obsah je spolehlivý. A přesto, že o těchto knihách 100% víme, že nespadly z nebe a že je napsali nebo sepsali chybující lidé, tak jim nějakým způsobem věříme. No, má doma pár kuchařek a fungují velmi dobře. Dalším argumentem proti Bibli je otázka historické přesnosti. Jsou Bibli pohádky a mýty nebo se zakládá na pravdě? A vy, kdo trochu víc znáte ten můj příběh, jak mě si Bůh našel a jak já jsem v Boha uvěřil, tak Bible na té mojí duchovní cestě, v tom mém hledání, hrála obrovskou roli. A já jsem neuvěřil na základě nějakého fascinujícího pocitu, který by mě pohltil, ale po jednom večírku ke mně promluvil slyšitelný hlas a ten mi řekl jednoduchou věc. Když nevíš nic o křesťanství, tak si o křesťanství něco zjistí. Velmi pragmatickou věc mi ten hlas řekl. Já jsem v tu chvíli si neřekl, mluví ke mně Bůh nebo někdo takový, ale druhý den jsem vyrazil do knihovny, projel jsem regál s náboženskou a teologickou literaturou a z toho regálu jsem vytáhl tady tu knížku. O čem všem je Bible? Tu knížku jsem přečet během 3 dnů a už když jsem si pročítal tu část o Starém zákoně, tak mě hodně fascinovalo, a kolik biblických proroctví se vyplnilo. Archeologové dlouho říkali, Bible nemá pravdu v tom a v tom. A jako jednu věc třeba vytáhli obyvatelé Edomu, lid žijící ve skalních rozsedlinách, protože říkali, nic takového neexistuje. Lidi, kteří by bydleli ve skalách. A to, jakým způsobem to Bible popisuje. Bible nemluví fakta. Jsou to jenom báje, mýty, legendy, pohádky. A potom archeologové objevili skalní město Petra. Dali si 2 a 2 dohromady a museli říct, aha, tak tohle musíme rozhodně vyškrtnout. Další a další věci,
které se týkají biblických proroctví a které mě začaly nahlodávat, až jsem si pak řekl, tak pokud v tomhle je Bible pravdivá, v těch historických souvislostech, tak musí být pravdivá i třeba v tom, jak mluví o Bohu, nebo jak mluví o mně a o mém hříchu. Spousta lidí říká, věda vyvrací ty věci, které jsou v Bibli, ale je to skutečně tak. Je spousta věcí, kterým jednoduše nerozumíme, ani já jim nerozumím. Nerozumím všem věcem kolem Noémovy archy, jak to přesně bylo, jak se tam všichni vešli, jak to mohla Noého manželka vydržet na té lodi se svým chlapem a s tou zoologickou. Neříkám, že tomu rozumím, ale protože něčemu nerozumím, tak to neznamená, že to není možné. Jenom proto, že něčemu nerozumím. Ta stejná věda, která před 100, 150 lety říkala, není možný někomu vyměnit srdce, není možný někomu transplantovat srdce, tak ta samá věda dneska na operačním sále to srdce transplantuje. Jenom proto, že něčemu nerozumím, neznamená to, že to není možné. Spousta archeologů de facto uvěřilo a v Boha a v to, že Bible je pravdivá, protože si to ověřili na vlastní kůži, na vlastní oči. Třeba William M. Ramsey, to byl původně člověk, profesor klasického umění a architektury na Oxfordské univerzitě, taky to byl člen Britské akademie věd. A ten měl taky, jak ty mluvíš tady o těch otazníkách, tak měl taky spoustu otazníků ohledně Bible. A hodně mu vadili v Novém zákoně Lukášovy spisy. Lukášovo evangelium a potom Skutky apoštolské. Protože Lukáš zmiňuje spoustu míst a spoustu faktů, který archeologie neobjevila. A tak tady ten William M. Ramsey podnikl cestu do takzvané Malé Asie a putoval po nejméně 15 místech, které jsou uvedeny právě u Lukáše. A když porovnal Bibli a skutečnost, tak nenašel ani jediný omyl. A potom do jedné své knížky vlastnoručně napsal: Lukáš je historik první třídy. Musíme mu přiznat místo uprostřed největších historiků dějin. Není to žádný pocit. Dal vedle sebe Bibli a realitu. Řekl si, jo, to je tak. A když si budete pročítat Nový zákon, tak si nemůžete nevšimnout, kolik autorů jmenovitě mluví o očitých svědcích různých událostí. A dělají to proto, aby ubezpečili o autenticitě toho, o čem píšou. Třeba Marek ve svém evangelium říká takový drobný detail o Šimonu z Kyrény. To je muž, který pomáhal nést Ježíši kříž na Golgotu, tak on o Šimonovi říká, že to byl otec Alexandra a Rufa. V takovouhle chvíli, kdy popisuje tady tu scénu, tak do toho plete matriku. Otec Alexandra a Rufa. To má úplně jednoduchý důvod, protože chce svoje čtenáře upozornit, že si to můžou ověřit. Zeptejte se Alexandra a Rufa, jestli vám tady kecám. Oni pořád ještě žijou v době, kdy píšu tady ty řádky. Jestli máte jakýkoliv pochybnosti, zeptejte se jich, jak se to stalo. Nebo apoštol Pavel popisuje tak mystickou událost jako Ježíšovo na nebe vstoupení. A on si uvědomuje, že i v té době, kdy lidi uctívají Dia, Héru a další, něco takového to bude strašně těžko stravitelný. Tak se Pavel odvolává na více jak 500 očitých svědků. Právě v souvislosti tady s tou událostí. Proč? Zase, nevěříte mně? No, je to pro mě docela pochopitelný. Tak se zeptejte 500 lidí, kteří to viděli na vlastní oči. Nesmíme zapomenout, že ty Pavlovy dopisy a další se četly na veřejnosti a v té době, kdy byly napsané a kdy se četly, nežili jenom Ježíšovi fanoušci, ale taky Ježíšovi odpůrci. A ty si dávali fakt pozor na to,
a jestli se nebude o Ježíši říkat něco, co by ho příliš vyzdvihovalo a příliš glorifikovalo. Ty byli připraveni jako první vznést námitka a říct, Pavel si vymýšlí. Ale nic takového se nikdy nestalo. Proč? Protože nový zákon popisuje fakta a ne fikci. Tak díky. A ještě jedna otázka. Pak jsou lidé, kteří tvrdí, že Bible nemůžeme brát vážně, protože je zastarala a plná nemoderních názorů, třeba na otroctví, nebo na ženy, nebo ženy otrokyně. Tak Bible mluví o všech tady těch tématech a většinou tady ty problematické biblické pasáže stačí zasadit do správného kontextu a potom je správně pochopíme. Třeba když se dneska řekne otrok, schválně, co vám vyskočí? Drtivý většině z nás naskočí černoch. To je první obrázek. Pak další. Otrok je někdo, koho jeho pán bije, zachází s ním hůř než se zvířetem nebo jako s kusem nějakého zemědělského náčiní. Otrok je někdo, kdo nemá vůbec žádný právo. Když ale Bible mluví o otroctví, tak mluví o tom, jak to fungovalo nejenom v židovské kultuře, ale v židovské kultuře měl otrok svoje práva, bral svůj plat. Otrok byl braný jako člen rodiny, který bydlel v domě, ne v nějaký chatrči na plantáži. A navíc židovský zákon v drtivý většině případů zaručoval otrokovi propuštění po například 10 nebo 15 letech služby. O takovémhle otroctví Bible mluví. Bible vyloženě brojí proti únosům lidí za účelem otroctví a taky proti kšeftování s otroky. A tak když si tohle třeba v 19. století četli různí křesťanský aktivisti, tak to byli právě křesťani, kdo se zasloužili o rušení otroctví. Úžasný příklad, William Wilberforce, můžete si o něm zkouknout i nádherný film, Úžasná milost v originále, a teď mi poraďte, jak se to jmenuje, no ale v češtině se to právě jmenuje jinak. Nezlomná vůle, děkuju. V češtině se ten film jmenuje Nezlomná vůle a je to proto, že jemu trvalo roky, než jako člen britského parlamentu a zároveň hluboce věřící křesťan se zasadil o zrušení otroctví v britských koloniích. A podobně, když budeme číst Bibli poctivě, tak zjistíme, jak revoluční přístup měl Ježíš třeba k těm zmiňovaným ženám. Ale jedním dechem chci dodat, že jsou v Biblii místa, které nás provokujou a štvou. Ale pro mě osobně to není důkaz toho, že Bůh neexistuje, nebo že Bůh je mimo, nebo že Bible je mimo. A pro mě biblické místa, které mě provokují a lezou mi na nervy a nemůžu je rozlousknout, jsou pro mě naopak důkazem toho, že Bůh existuje. Protože hlavní vzkaz z Bible zní, je tu Bůh, který s tebou chce navázat přátelství. A v každém přátelství tomu druhému musíte dát prostor k tomu, aby vás něčím mohl naštvat. Je předpoklad každého normálního zdravého vztahu, že ten druhý vám občas řekne něco, čemu nebudete rozumět, co vás bude provokovat a co vás bude štvát. Když se to děje v Bibli, tak to má jenom logiku, protože Bible mluví o Bohu, který s námi chce mít vztah. A pokud si z Bible vyberete jenom věci, kterým chcete věřit, tak to nikdy nebude o přátelství s Bohem. Jedině, když vám Bůh bude moc říct věci, které vás pobouřejí nebo které vás přimějou k nějakému protestu, tak poznáte, že jste v kontaktu s reálným Bohem a ne s výplodem svojí fantazie. Protože když si něco vybájíte, tak se s tím nebudete hádat. Vymodelujete si to přesně podle svých představ. Ale skrze Bibli se dostanete do kontaktu s reálným Bohem a ne s výplodem svojí fantazie. A teď si pustíme dvě krátké videa. Pustíme si dvě kratoučky vyprávění dvou lidí, kteří se dostali do kontaktu s reálným Bohem a pro který
je Bible něco víc než obyčejná kniha, víc než knihovna. Jsou to dva lidi, který znáte z českého, jestli to tak můžu říct, showbiznisu, a tohle setkání s Bohem skrze Bibli poznali dost zblízka. Milovati budeš bližního svého a nenávidět nepřítele svého. Já však vám říkám, milujte své nepřátele a modlete se za ty, jež vás pronásledují. Musím říct, že to je myšlenka pro mě ohromující. Uvědomuji si její obtížnost v naplnění a přesto je stálou cestou a inspirací. Jakákoliv zkušenost, kterou člověk předává, vím, že je pro posluchače na první poslech často nedůvěryhodná. Říká si, co já se mám zaobírat v dnešní moderní době. Přiznám se, říkal jsem si to také. Do chvíle, než jsem poznal, že pravdy, které jsou právě v Bibli zveřejněny, že jsou pravdami, které jakoby přes staletí podávají ruku nám dnes a stačí jenom tu podanou ruku přijmout, jemně ji stisknout a nechat se vést. Mám pocit, čím dříve se dostane člověk této knize, o které mluvíme, tak tím dříve je vyveden z toho zvláštního bludiště, kterým se jinak člověk bezcílně, celoživotně motá, potlouká a hlavně nenalézá v něm naplnění, nenalézá v něm sebe sama, nenalézá štěstí, nenalézá bližního. Bible v podstatě hodně dlouho ležela vedle postele, ale ožila v tu chvíli, kdy jsem ji otevřel. Protože tohleto písmo znamená my, náš život. Ten, kdo ji neotevře, nemůže k Bibli nic říct, ale ten, kdo ji otevře a začne číst, když jsem ji otevřel poprvně, tak jsem říkal, Bože, kdo to může číst? Já mám aspoň maturitu, já tomu vůbec nerozumím. Ale záhy jsem najednou začal číst o sobě. Co by bylo vhodné a co by vůbec vhodné nebylo. Hlavně Nový zákon. A zjistil jsem, že Kristus je láska. Toto písmo a slovo je živý a navždy bude. A ten, koho se kdyvá Kristus dotknul, no, tak tomu nemusím dneska už nic vyprávět. Tato láska nikdy neodejde, nikdy nezradí, nikdy nepodrazí a taky vás naučí brát lidi takový, jaký jsou a počítat i s tím, že každý den nebude veselý s člověkem, který ho miluješ. A to je dobrý si ujasnit v partnerském vztahu, že partnerský vztah je o toleranci. Jak já říkám, hudba o dynamice, život o světle a partnerství o toleranci. Tak se mějte, ahoj. A další videa byly natočeny v rámci nedávného výročí 400 let od vydání Bible Kralické. A myslím si, že je zajímavý slyšet, jak se lidi, který známe z koncertního pódia, setkali s reálným Bohem a s Boží realitou právě díky Bibli. Osobně považuji hodně za důležitý, že Bible je historicky hodnověrná a pořád to zkoumám a baví mě to. Ale můžeme zkoumat biblické informace, můžeme je srovnávat s archeologickýma vykopávkama a nálezama. A přitakat třeba, že to sedí dohromady, ale stejně tyhle informace, které vidíme a čteme nebo slyšíme, nemusí vůbec nějakým způsobem změnit náš život. Kdysi Dwight L. Moody řekl, Bible nám nebyla dána především pro naši informaci, ale především pro naši transformaci.
angličtině se to daleko víc rýmuje, samozřejmě v češtině to slovo transformace úplně nepoužíváme, ale zkrátka se mluví o tom, že Bible tady není především proto, aby nás informovala, aby nás zahltila spoustou nových informací, ale že skrze Bibli můžeme v životě zakusit skutečnou změnu, skutečnou proměnu. Ale to se neděje automaticky. Nestačí si ty informace číst a čekat, že ta změna přijde sama. Potřebujeme mezi tu informaci a mezi tu změnu, mezi tu transformaci vložit mezikrok. A to je aplikace. Náš život se mění tehdy, když aplikujeme to, co čteme, nebo to, čemu nasloucháme. Aplikaci zdůrazňoval Ježíš osobně, ale taky Ježíšův bratr Jakub. A ten ve svém dopise, který najdeme v Biblii, v Novém zákoně, napsal. Budu číst z první kapitoly Jakubova listu od 22. verše. Jakub píše v první kapitole od 22. verše dál. Podle slova však také jednejte. Nebuďte jen posluchači. To byste klamali sami sebe. Kdo si myslí, že stačí jenom poslouchat Boží slovo, že stačí jenom číst nebo slyšet informace, tak žije v iluzi, říká Jakub. Kolik z nás si namlouvá, že Bůh si nadšeně dělá čárky, kolik kázání už jsme slyšeli, nebo kolik kapitol v Bibli jsme přečetli. Výborně, jásá Bůh. Tak už se blížíš ke stýmu kázání a já už vymýšlím, co ti připravím za odměnu. Můj synu, moje dcero. Co by si říkal třeba prémiím v práci? A nebo jedničce z písemky ve škole? Já vím, moc si se nepřipravil, ale už se blížíš stýmu kázání a to musíme oslavit. Kolik z nás žije v iluzi, že čím víc kázání a čím víc biblických pasáží si přečteme, tím jsme duchovnější a tím jsme lepší lidi. Víte, jaký kázání mají lidi nejradši? Lidi mají rádi kázání, který napomínají, který brojí proti hříchu, kázání, které v nich vyvolávají pocit viny. Ne každý to přizná, ale tohle jsou nejoblíbenější kázání v církvi. Protože když v nás kázání vyvolá pocit viny, tak pak je to správný. Protože jsme jako křesťani zaměnili pocit viny s pocitem nebo za pocit Boží blízkosti. Používáme fráze typu dneska se mě dotklo Boží slovo. Ve chvíli, kdy prožíváme nějakou vinu. A myslíme si, jo, dneska byl Bůh blízko. To je ten pocit, který bych měl přece cítit, když je Bůh blízko. Vina. To, jestli se tě nějaký slovo dotklo, ať už proto, že jsi ho čet ráno z Bible, nebo večer z Bible, nebo protože jsi ho slyšel v neděli z kazatelny, se pozná podle toho, jak to slovo aplikuješ v pondělí. Pozná se to slovo, které se tě dotklo, podle toho, jak ho žiješ ve středu. Ne podle nějakého pocitu. A troufám si říct, že už vůbec ne podle pocitu viny. Ale pro nás je jednodušší, jak se poprat s pocitem viny a říct si jo, to je ono. Než aplikovat to, co slyšíme. Než žít to, co čteme. Stačí vám jenom poslouchat? Stačí vám jenom číst a mít z toho nějaký pocit? Tak Jakub do svého dopisu píše palcovými titulky ještě daleko většíma než bulvární novináři. Podvod, lež, klam. Protože o pocitu to není, o vině to není,
Je to o aplikaci. Je to o tom, jak žijeme to, co čteme. Naslouchat je důležitý, ale aplikace je to, co vede ve skutečnosti ke změně. A Jakub svoji myšlenku hned ilustruje a mně přijde, že ji ilustruje úplně typickým způsobem, jak to jenom Jakubové můžou ilustrovat. Vždyť kdo slovo jen slyší a nejedná podle něho, ten se podobá muži, který v zrcadle pozoruje svůj vzhled. Podívá se na sebe, odejde a hned zapomene, jak vypadá. Člověk, který k Bibli přistupuje jako k informaci a říká si, tohle je divný v Bibli. Nebo tohle je divný v mém životě, tohle je potřeba změnit. Tak je jako člověk, který ráno vstane, přijde do koupelny, podívá se do zrcadla a řekne něco bych s tím měl dělat. To by se mělo změnit. Ale pak jde, oblíkne se a tak jak jde do práce a nebo do města a neudělá s tím vůbec nic. Možná má třídenní strniště, zapáchá mu z úst, oči plný ospalků, takže skoro ani nevidí. Zahlídne obraz v zrcadle, řekne si, to není ono. Ale stejně takhle vyrazí mezi lidi. A to zní absurdně, jako kolik z nás to dělá, tak určitě, prosím vás, neříkejte mi, kdo to dělá. Ale je to absurdní. Prostě zas tak moc se to nedělá. A stejně tak je absurdní spokojit se jenom s biblickou informací bez její aplikace. Schválně, kolik věcí máte na poličce v koupelně, abyste se vypořádali s tím svým raním oholit, vyčistit zuby, aspoň trošku učesat. A to mluvím o pánech, o dámách ani v tuhle chvíli nemluvím. Kolik péče věnujeme svýmu zevnějšku a kolik pozornosti věnujeme svýmu myšlení, svýmu srdci a svýmu jednání. Jak jsme na to? A Jakub nepřestává srovnávat dál. On pokračuje. Říká, kdo se však v kontrastu s těma lidma, který poslouchají jenom informace, který se dívají do toho zrcadla a pak jdou dál, kdo se však zahledí, to není o letmým pohledu, ale o něčem, co trvá. A některý z nás si to zahledění se do zrcadla umějí představit hodně díky svýmu životu. Zajímalo by mě, dámy, co tady dneska jste, jestli některá z vás má v koupelně takovýto zvětšovací zrcátko, některý má v sobě zabudovanou i lampičku a to zrcátko si rozsvítíte v koupelně a teď můžete počítat jednotlivý pory ve tváři. Prostě se zahledíte do toho zrcadla a když náhodou vám přes to zrcadlo přejede nosní dírka, tak ucuknete, protože si vidíte do mozku, jakým stylem celý to zrcadlo zvětšuje. To je zahledět se, zkoumat, kde by to ještě chtělo nějakou změnu. Kdo se však zahledí? Člověk, který neopustí ten obraz, dokud to nebude v pořádku. Kdo se však zahledí do dokonalého zákona svobody. Takhle tady Jakub popisuje Bibli. Jakub mluví o Bibli jako o dokonalém zákonu svobody.
Je to něco, co si spojujete s Biblí i vy? Svoboda. Nebo když se řekne Bible a zákon, který je v ní, tak máte pocit, že je to něco, co vás spíš omezuje, co ve vás vyvolává strach a obavy, že vám to z vašeho života něco vezme, místo, aby vám to něco dalo. Do zářijového a říjnového mozaikového kalendáře, který některým z vás visí na lednici nebo na futru, jsme dali citát z knížky Roba Bella Sametový Elvis. A v tom citátu stojí: každý žijeme nějakým způsobem. Jsem přesvědčený, že odpouštět druhým je lepší způsob života. Jsem přesvědčený, že mít s druhými soucit je lepší způsob života. Jsem přesvědčený o tom, že naslouchat moudrosti druhých je lepší způsob života. A to samý můžeme říct o tom, co se v Bibli píše o financích, o odluzích, o tom, jak se do dluhu nedostat, nebo naopak, jak z dluhu ven. To samý můžeme říct o tom, co se v Bibli píše o vztazích, o partnerských, o manželských, o přátelství. Samý praktický věci, které fungují. A Rob Bell pokračuje. Každý má nějakou víru v něco nebo v někoho. Všichni jsme věřící. Jako křesťan se jednoduše snažím zorientovat, jak žít určitým způsobem. Způsobem, o kterém Ježíš učil, že je možný. A myslím, že Ježíšův způsob je ta nejlepší cesta. Že Ježíšův způsob je ta nejlepší cesta, jak jít životem. I když aplikace je na začátku poměrně těžká práce, tak později se ukáže, že Ježíšův způsob je ta nejlepší cesta, jak jít životem. Schválně si to vyzkoušejte sami. Možná patříte mezi skeptiky, považujete sami sebe za ateisty nebo za české něcisty, kteří říkají, jo, něco nad náma je. Ale proč bych se měl zabývat Biblí? Proč bych se měl zabývat Ježíšem? Ať už patříte do jakýkoliv skupiny lidí, vyzkoušejte to na vlastní kůži. Můžeme sbírat informace o Noémově arše, o archeologických vykopávkách. Můžeme sbírat informace o tom, jestli Bible je kulturně mimo nebo in ve vztahu k otrokům, k mužům, k ženám. Ale teprve aplikace, teprve to, že Bibli otevřete, jak o tom mluvil i Láďa Křížek, a začnete ji číst víc jak informace, tak přinese do vašeho života změnu. Pokud v Boha vůbec nevěříte, tak zkuste začít nějakým evangeliem. Zkuste začít evangeliem podle Jana nebo evangeliem podle Lukáše. A možná na rozjezd, a to bych doporučoval i vám, kdo Boha znáte už nějaký pátek, můžete začít 7 znameními. Jan ve svém evangeliu popisuje 7 znamení, která Ježíš udělal. A když budete po stopách tady těch 7 znamení a pomocí jednoduchých otázek je budete zkoumat, tak si položte i tu finální. Co s tím já mám dělat ve svém životě? Jak se tohle týká mýho života? Zkuste to, ať už jako pokročilí čtenáři Bible, nebo jako lidi, kteří jste Bibli nikdy neotevřeli. Pár exemplářů 7 znamení tady pro vás dneska má. Schválně to zkuste. Jakub aplikaci, Jakub to vzít Boha za slovo, totiž podtrhuje. Říká, kdo se však zahledí do dokonalého zákona svobody a vytrvá, takže není zapomnětlivý posluchač, nýbrž také jedná, ten bude blahoslavený pro své skutky. A možná ještě líp nám to pomůže pochopit parafrázovaný překlad Bible, slovo na cestu, kde se píše, kdo se však zahledí do Božího zákona a pochopí, že ho jím Bůh nechce svázat, nýbrž osvobodit,
Nezůstane jen zapomnětlivým posluchačem, ale vede ho to k činům, které mu přinesou radost a štěstí. Ať už jste křesťany, nebo jste skeptiky, chcete zažít Boží realitu ve svém životě, pak odpověď zní aplikace. Aplikujte to, co slyšíte. Aplikujte to, co v Bibli čtete. Si nebe rozvinul a pak si promluvil, ať v temnotách se světlo rozáří. Nad lidskou prázdnotou si náruč otevřel a pak si promluvil, ať se na sem naši tvůj syn narodí. Zem si stvořil sám, tak nádherný si ve své lásce k nám. Jsi tak nádherný tvůrce, náš skvělý zachránce, i všech tání tvé mě síla. Síla tvá nemá konce, taky láska tvá Otče, i vše vtání tvé mě síla. Jsi tak nádherný. Neví nikdo z nás, jak je nádherný tvůj kříž. Zatím máme jen střípky poznání, jak velký jsi. Tak nádhernou jsem si stvořil sám. Tak nádherný jsi ve své lásce k nám. Jsi tak nádherný tvůrce, náš skvělý zachránce, i všem dání tvé mě síla. Jsi tak pokorná láska tvá, síla tvá nemá konce. Láska tvá, Otče, i vše vtání tvé mě síla. Jsi nádherný, jsi tak nádherný Bůh. Tak nádhernou zem si stvořil sám. Tak nádherný jsi ve své lásce k nám. Je nádherný tvůrce, jsi tak nádherný tvůrce. Náš skvělý zachránce, i vše ptání tvé mě síla. Pokorná láska tvá, síla tvá nemá konce. Láska tvá, Otče, i vše vtání tvé mě síla. Jsi tak nádherný Bůh, jsi tak nádherný tvůrce, jsi tak nádherný tvůrce. Náš skvělý zachránce,
žehnání tvé mysli.